Zdravím, tady je 305 u dalšího komentovaného videa. Tentokrát je to komentované ze záznamu a je to takové, bych řekl, asi první díl z takového menšího seriálu komentovaných videí o tom, co se mi jakoby nelíbí na War Thunderu, nebo prostě co by bylo k zamyšlení, případně mohl bych to brát jako nějakou i oponenturu německým prostě fanboyům, kteří tvrdí, že něco není možné, nebo je tam nějaký nerv německých strojů, případně buff ruských strojů a tak podobně, ale nebude to jenom prostě jednostranně zaměřený, když samozřejmě těch videí dokazujících jakoby nadřazenost ruských strojů je daleko víc, takže já se spíš zaměřím na tu obrácenou stránku, ale bude tam asi i zřejmě nějaké videjko, třeba co se mi nelíbí Němců a tak podobně, no uvidíme. Materiálu je hodně. Bohužel, jak jste si všimli, když jsem se přepnul do kokpitu, tak to ukázalo tenhle ten takový divný ten. Samozřejmě tohle je záznam ze simulátorové bitvy. My jsme to jezdili já a Franta a Vond, který je tady jako Flagellum Dei. Vond to jezdil za Američany a Franta vlastně taky, ten dostal té 29 poměrně hned na začátku a protože on ty letadla nemá, tak už vlastně byl ze hry. No a my jsme se tam marně s Vontem bojovali na zemi. Proč já vlastně toto video dělám? Já jsem tady jsem si pořídil v Leslovách Forda Premiového Jaka-9M. To je zajímavý letoun, vznikl vývojem z Jaku-9, případně z Jaku-9T, což je ještě přesnější. A byl to letoun, který měl o něco vyšší výkony, ale nebyl to žádný zázrak. Jeho výkony byly spíš zklamáním, Rusové se soustředili na Jak-3 a Jak-9U. Já se budu ještě soustředit na tady ven z toho borce, který měl BF-109. No, ten pohled bohužel nefunguje, takže měl BF-109G6 s raketama odvěšenýma. Řekneme si, jestli jsou tam. Jsou tam. Pardon. No a co je teda zajímavé, my jsme tu bitvu, je to pár dní dozadu, vlastně ten příklad zrovna přišel celá rychle a všimněte si, že tam už ten borec letí a on si ho všímá. Ještě abych se vrátil k tomu, tohle je vlastně záznam, serverový záznam té bitvy a my jsme měli tu oblohu čistou, tam žádný mraky nebyly. Bohužel nevím proč, už jsem si to všiml na víc záznamech, že prostě jsou vygenerované mraky, které prostě v té bitvě nebyly, jo, takže pokud se vám bude zdát, že jsme tam lítali někde v mracích, tak prostě ne, byla obloha čistá. Všimněte si, že tady se píše už od nějakých 2 kilometrů na těch některých zimních mapách. On si ho samozřejmě všiml a jel na něj. Já jsem se jim nevšiml, jestli ten původně měl nějaké podvěsy, ale asi ne. Bohužel útok mu nevyšel a tím si zadělal na trable. Já jsem byl ještě poměrně daleko. Víte, že boje je zhruba ve 3,5 km až 3 km, aspoň v té počáteční fázi. Pardon. No, tady ten Svont už samozřejmě zjistil, že s tou 109 kroutit nemůže a já jsem ho teda instruoval, ať to natáhne do rychlosti a já se za toho Němce pověsím a zkusím ho odpárat. Bohužel ta situace se vyvinula trošku jinak, než jsme čekali. To uvidíte. On se mi ho snaží tady vytáhnout nahoru, ale já jsem ještě příliš daleko. A on tady udělal trošku takovou loupost. Krátká, dobře, zbytečně to utahoval. Ten borec teda to navíc výborně trefil a než já jsem se stihl dostat na nějakou slušnou střelbu, tak ho popravil. Tak, teď se pojďme podívat na tady toho borce.
Všimněte si, že on má vlastně G6, což by měla být 109 víceméně jedna z těch slabších. A navíc si má podvěšenou raketama, čili měl by být o něco pomalejší a něco méně obratnější. Všimněte si, že já jsem za ním poměrně slušně, ale bohužel já se s tímhle letounem ještě zžívám, byl to jeden z prvních letů, možná vůbec první. A zkrátka dobře, netrefoval jsem. To je vidět. No, ten borec tu 109 zalítat uměl, to musím nechat všechna čest. A teď se podíváme, co se vlastně stane v tom souboji. Řekněme si, je to ve výšce, kde by ten jak tu 109 měl převyšovat minimálně manevrovatelnosti a možná i ve výkonech. No, teď ten borec se zbavil raket. Mrzí mě tam ty pohledy z těch kokpitů nejsou, jo, bylo by to možná zajímavější, ale bohužel, no. A tady se stalo to, co mě vadí. Že bych si urval klapky. Já jsem samozřejmě zajásal při tom souboji v domnění, že teda, jak si jsem získal rozhodující výhodu. Není tomu tak, pokud si 109 takhle urve klapky a všimněte si, jaká plocha křídel mu chybí, tak to vůbec na letový model nemá vliv, nebo nechci říct vůbec, to bych možná kecal, ale já tu 109 mám navítanou a taky jsem si takhle párkrát klapky urval a opravdu ten vliv na ten letový model je minimální. Bohužel na rozdíl od spojeneckých i ruských strojů. Tam pokud si urvete klapky, tak se to můžete zabavit. Nevšimli jste si, že jsem mu konečně trochu trefil. Já když si tak vybavím ten souboj, měl jsem pocit, že jsem ho trefil víckrát než jednou, ale zatím jste, jestli jste se všimli, tak zatím dostal jenom lehké poškození. Říkám, kdybych dobře střílel, asi bych ho nakrájel a bylo by to v pořádku. Bohužel jsem ho netrefil, tady už jsem měl víceméně málo nábojů a musel jsem šetřit a střílet na jistotu. No, jestli si všimnete, tak ten borec mi v pohodě ulítá, ustoupává. Pokud by měl zdravou G6, asi by to bylo v pořádku, ale jak vidíte, je poškozen a přesto, můžu to už říct, nedal mi šanci. Nesnad teda, že by mě sestřelil, ale no, ten souboj byl víceméně zajímavý, jak říkám. On tu 109 ovládat umí, zalítal to perfektně. A tady prostě je krásně vidět, že ten mýtus o tom, že třeba zrovna jaky si se 109 dělají, co chtějí, není tak úplně pravda. Pardon. Pravdou je, že tenhle ten jak bych hodnotil jakoby do té rodiny slabších jaků. Jaký devítky nebyly tak obratné jako takzvaná ta lehčí varianta těch jaků 3. Případně jak 1B. Ale špatné stroje to nebyly. Rusové si je pochvalovali jak při boji na vertikálách, tak na boji v horizontu. Říkám, stroje to elegantní, mně se líbí. Byl ve slavě, já bych si asi jinak nepořizoval, ale nakonec prostě jsem těm slavám podlehl a něco jsem si zase pořídil. No, tady prostě vidíte, že ať dělám, co dělám, nemám šanci se na ně nějakým způsobem vydrápat. Kokpit nám nefungoval, vidíte, že já to teda tady jaksi, musíte si uvědomit, že se rozlížím free trackem, nebo respektive v současné době používám open track a víte, že ho sleduju a já už jsem tady věděl, že to je průšvih, že prostě já se na něj nevydrápu. A v podstatě už jsem se smířoval s tím, že se budu bránit. Jinak ještě já se vrátím k jedné věci, jo, tady všimněte si, že on to krásně ohnul, já jsem se tomu samozřejmě vyhnul. A tady pak ho máme. Nastal tady nějaký lehce manévrový boj, ve kterém já jsem opět zjistil, že na tu 109 ne snad, že bych neměl, ale prostě minimálně je to vyrovnaný, nebo tam za lehce kratší konec.
Jo, kdybych měl víc střeva, tak možná tam zkusím nějaký snipe shot, ale bohužel to vidíte, že já se to tady ještě pokouším. Ale prostě bez šance to vytáhnout na něj. Musíte si uvědomit, že to je simulátor na joysticku, když já to tady asi budu zkoušet. Ne, tak vidíte, že jsem to nedal, jo, už mi to padá. Spousta lidí samozřejmě kritizuje tu situaci v RBčku. Já rozumím tomu, že v RBčku je tenhle celý model jiný a že tam možná ty instruktoři a ty myškoleci jak si mají trošku jiný styl boje, ale jestli všimněte, že jsem byl blízko kritické rychlosti, já jsem opravdu musel hodně zabrzdit, abych neurval křídla. Už jsem se víceméně, strašně se mi to třáslo, už jsem se víceméně loučil s těma křídlama a nedával jsem si, jaký jsem blbec, ale povedlo se mi to naštěstí ustát nějakým způsobem a útoku jsem se vyhnul. Jo, tady vidíte vlastně tu situaci. On, ač vlastně těžce poškozen, tak nejenže neustupuje z boje, ale převzal iniciativu a jde na mě. Někdo namítne, že jsem to samozřejmě posral nebo tak podobně. Nemůžu říct, že bych ten souboj zvládl s nějakou velkou bravurou. Tady zase jsem poměrně krutě se blížil k limitu toho letadla, ale nemyslím si úplně, že bych kromě té střelby mohl udělat něco líp. Jo, tady pravda, jsem ho skoro pustil i na střelbu, ale tohle by prostě netrefil ani moc excelentní střelec, protože přes ten motor. Ale říkám, mně se jako ten chlapík jako 109 lítá docela líbí, jo. Jde spíš o to, že prostě lítá poškozenou 109. No, ten souboj je vlastně velice dlouhý. Já jsem samozřejmě dost špačkoval. Dokonce jsem chvíli uvažoval, že to zpětně uložím, ale pak jsem si uvědomil, že tam prostě nebude. Já jsem samozřejmě nemohl vědět, co mu je. Já jsem si to tady vlastně hned pobytě, nebo ne, nevím, jestli hned pobytě, ale prostě nějak pobytě jsem se podíval na klasický ten záznam, který vám poskytne hra, ne ten serverovej. A i tam bylo vidět, že si teda on ty klapky urval a já jsem teda jaksi začal přemýšlet, že tohle je krásný případ a takový úvod do té problematiky těch leteckých soubojů a té demystifikace těch ruských strojů. Tady vidíte zase opět, prostě on má prostou převahu výšky a já jsem v těžké defenzivě. Tušil jsem, že mi tady jde pomoct nějak 9, jenže podívejte, jo, z nějakého důvodu on to uvrtal a švihl sebou vozem. Já jsem teda jaksi už měl takový pocit, že bych měl zdrhnout letiště, jít si přezbrojit. Navíc on mezi tím zemřel ten jeho kolega, ten Osos Vajch 11, a já jsem tušil, že mu přispěchá na pomoc. Samozřejmě tady vidíme, že sedí ve štuce, ale to jsem já nevěděl a já jsem ho tam zahlíd. A tak jsem se rozhodl, že teda zdrhnu. Se podíváme na ten borec už teda. Taky to vzdal ten boj a já tady musím poděkovat Andymu, který nám tu bitvu na zemi vyhrál. Ta pozemní bitva by sama o sobě taky možná byla zajímavá, a dlouho jsem přemýšlel, jestli mám komentovat, ale to když tak někdy příště, nebo těch nepovedených pozemních bitev je samozřejmě spousta a ještě si myslím nějaký materiál najde. Se pojďme podívat, co udělal ten borec ve štuce, já si pamatuju, že on sebou švihnul, ale nevím, při jaké příležitosti, evidentně to hází na kepícího Andyho. Takže tak jo, tak teď už víme, co se stalo, on tam hodil bomby. No, nevím, jestli ty bomby vůbec propadly dovnitř, každopádně Andy, jestli jste si všimli, tak odjel trochu, takže evidentně se mu nic nestalo, tohle bylo takové víceméně. No, má to poškození, jestli z nějakého předchozího souboje on toho Andy v tom tanku zabil, nebo jestli to teď je těma bombama, každopádně on nám to vyhrál. Já jsem se tady snažil přistát, ještě se koukneme, jak dopadl tenhle ten borec, co to.
Aha, tak toto to jsem netušil. Buď zatavil motor, anebo jde prostě jenom na přistání. Ale na letišti to teda evidentně není. Bez klapek, panečku, na poli, na podvozek. Jestli jste někdo četli knihu Helmuta Lipferta, kde on těch nouzových přistání měl poměrně dost, tak tady len vidíte ten výsledek. Jo. Tohle by si v životě Helmut Lipfert nedovolil v reálu. Každopádně já se s váma rozloučím, snad se vám to tento video líbilo a zase někdy příště.